Takže díky za představení. Takže já jsem tady Tomáš Kozubek, já jsem aktuálně vědecký ředitel Národního superpočítačového centra IT for Innovations, pardon. A rád bych vám řekl vlastně něco o naší spolupráci s průmyslem. Takže mou vlastně na žádost pana profesora Matysky vlastně jsem měl vybrat jednu konkrétní vlastně tu spolupráci a o ní říct trochu více. Ale abyste měli jenom představu, tak zde mám nějaký souhrn vlastně těch spoluprací s našimi partnery za rok 2018. Už to svítí. Tak a já bych konkrétně teda vybral spolupráce vlastně s firmou Siemens a Continental. Tu Siemens bych použil vlastně pro nějakou motivaci, abyste měli představu, jako jakým způsobem se ty superpočítače v rámci takovéto spolupráce dají použít. A potom na té firmě, na té spolupráci s firmou Continental bych potom ilustroval to konkrétní, včetně nějaké té matematiky a té paralyzace, která byla vlastně zatím. Pokud chcete vidět obecně vlastně více takových těch success stories, takzvaných v té spolupráce s průmyslem, tak máme vlastně vydanou novou publikaci, která se jmenuje IT for Innovations Digitální inovační hub. A v ní můžete najít dokonce 19 takovýchto vlastně zajímavých příběhů spolupráce s průmyslem, kde ty superpočítače vlastně pomohly vyřešit nějaké konkrétní problémy. Takže pojďme na to. Všechno bych teda ilustroval nejdříve na té spolupráci s firmou Siemens, která se zabývá výrobou takovýchto elektromotorů. A chtěl bych na tom vlastně ilustrovat to, proč je třeba síla a ten výkon toho superpočítače, proč nestačí nějaká běžná pracovní stanice, jo, nebo nějaký malý klaster, teda, který se pořídí. Proč ten superpočítač a proč vlastně cílit na ty takzvané exascalové počítače. Takže pojďme se podívat, pokud chcete, dneska vlastně takovým trendem je v rámci digitalizace Evropy, digitalizace vlastně i Česka, vlastně vytvářet takzvané digitální dvojčata, digital twin. Ten pojem znamená to, že vlastně k tomu výrobku, tomu produktu, která ta firma vyrábí, by chtěla vlastně kompletní vlastně virtuální prototyp. To znamená, který by zachycoval veškeré fyziky, které se tam dějou. Víme, že ten motor vlastně při těch vysokých otáčkách může vibrovat, může vlastně dojít k porušení třeba té hřídelek vykřivení, může, protože tam je elektrické pole, elektromagnetismus, které tam generují velké teploty, takže potřebujeme to chladit, že potřebujeme řešit analýzu tepla, potřebujeme řešit právě to chlazení toho motoru. A samozřejmě díky těm vibracím, díky elektromagnetismu a díky tomu vlastně, jak to obtéká, tak tam vznikají ještě vlastně akustické emise, čili hluk, tak chceme ještě taky vědět, jak se šíří ten hluk. A všechny tady tyhle fyziky jsou provázané mezi sebou. Takže dostáváme vlastně obrovský multifyzikální problém, to je za prvé. A za druhé, řada těch veličin vlastně, nebo těch závislostí tam je nelinární. A navíc, vlastně, protože pro některé ty veličiny potřebujeme výrazně zjemnit ty sítě, zjemnit časové kroky, tak je to ještě navíc vlastně multiškálový ten problém. Takže, a ještě navíc je to časová úloha. Takže když to dáme všechno dohromady, tak prosím vás se dostaneme velice jednoduše na exascalovou úlohu. Demonstruju to na tom, že vezmu jenom v tuhle chvíli to aktivní chlazení toho motoru a budu to modelovat. Takže přeskočím na další slide, kde je opravdu už reálná simulace, vlastně znázorněná. A tady vlastně vidíte, že ta jedna simulace s využitím 1200 jader toho superpočítače Salomon trvala 35 hodin. Jo, ještě jednou připomínám, je to vlastně nelinární časová úloha, která vlastně teda ještě jednou na tom Salomonu vzala 35 hodin. A kdybyste to spustili na, a teď, co to je standardní pracovní stanice, nějaká stanice s 30 jádry, jo, která by měla nějaký 256 GB RAM, tak by to běželo 2 měsíce, tady tato úloha. Takže tady vidíte, a to je dokonce teda jenom pro to jedno otáčení jedním směrem. Tady, protože ten motor je nesymetrický, tak se tam ještě vlastně musí počítat otáčení tím opačným směrem. Tím se dostáváte na 70 hodin jenom pro jednu tu konkrétní simulaci. No a když teďkom začneme vlastně dělat a řešit ten návrh toho elektromotoru, to znamená, začneme měnit třeba tvar geometrie toho motoru, začneme měnit počet těch žeber, které se tady objevují, začneme měnit nějaký ten ventilační úzel nebo různé tvary toho ventilačního úzlu, začneme měnit okrajové podmínky a počáteční podmínky a tak dál, tak když na to vlastně aplikujeme nějaké stochastické nebo statistické přístupy, jak efektivně prohledat vlastně ty prostory, tak dostaneme celou řadu scénářů, které nám pokrývají různé ty parametry nastavení. No a jeden ten scénář je třeba právě jedna ta úloha, která trvá těch 70 hodin na tom superpočítači Salomon.
Tady, když těch scénářů například budeme potřebovat 1000, což je naprosto běžné, často i potřebujeme ještě víc, tak už se dostaneme do stovek let v případě pracovní stanice a v případě toho superpočítače Salomon, tam se nám to zúží na desítky let. Jo, takže vidíme, že tady nás nezachrání ani ten superpočítač té velikosti, kterou máme a opravdu potřebujeme něco mnohem většího. Takže to byla k motivaci. No a vlastně pro ty potřeby, aby jsme tady tohle zrealizovali, ten multifyzikální, multiškálový problém, nelineární a tak dál, co jsem tady ukazoval, tak vlastně potřebujeme různé softwary. Jenom pro představu, ta simulace se stává z několika kroků. Jo, jednak je to vytvoření toho složitého modelu, dále je to výpočetní síť, nadefinování těch okrajových podmínek, materiálových modelů, případně počátečních podmínek a tak dále. Tomu se říká preprocessing. Zase tady toto často se děje v té inženýrské praxi v nějakém komerčním produktu, jo, protože ty jsou nejlépe k tomu vyvinuty v mnoha lety zkušeností a nejvíc i těch modelů v nich vlastně již je vyvinuto. Pak je to vlastní řešení, jo, nějakými vhodnýma numerickýma metodama, numerickýma řešičema. A poslední krok je potom nějaká, tomu se říká postprocessing, čili analýza vlastně těch výsledků. Tak já tady mám takový přehled za tu oblast proudění vlastně takových těch nejpoužívanějších softwarů, jinak vlastně celý přehled můžete najít i na Wikipedii, na stránkách CFD online. Takže určitě můžete znát vlastně software OpenFOAM, který se používá třeba i ve Škodě Auto, jo? Z těch open sourceů CodeSaturn, SU2, Elmer a tak dále. Z těch komerčních potom nejčastěji jsou používané ANSYS, CFD, Fluent, CFX, StarCCM a taky samozřejmě může být i COMSOL. No a nebo je další možnost teda napsat si nějaký svůj vlastní in-house vlastně prostředek nebo software, který by aspoň některou z těch fyzik, kterou jsme tady viděli, nebo nějakou tu část, implementoval třeba efektivněji, než co je dostupné. Samozřejmě ty komerční softwary budou mít ten problém, že když to chceme spustit na obrovské úlohy, na velké množství jader, těch počítačových, tak ten okamžik potřebujeme spoustu licencí a ty licence nejsou zadarmo, takže dostanete se na obrovské částky, hlavně v okamžiku, kdy chcete použít celý superpočítač na nějaké vaše modely na mnoho hodin, ne-li dní nebo měsíců. Takže určitě asi nejlepší je kombinovat tady tyto přístupy hodně. Jak jsem zmínil, pro ten preprocessing použít třeba ty komerční kódy, pro ten řešič využít vhodné open sourceové kódy, které nejsou tak závislé na těch licencích. A potom samozřejmě postprocessing zase existuje celá řada vlastně open sourceových kódů, které to umožní vizualizovat. To se ještě zmíním. No ale důležité je, aby ty open sourceové kódy byly dobře vyvinuté pro ty superpočítače, aby byly takzvaně škálovatelné. Co to znamená to škálovatelné? Řečeno jinak, tady je čas, tady je počet vlastně těch procesorových jader. Když my máme pevnou velikost té úlohy a zdvojnásobíme počet těch jader, tak bychom očekávali, že ta úloha bude dvakrát rychleji spočtena. Takže to je asi běžné očekávání a pokud se nám tohle podaří, tak je to takzvaná silná škálovatelnost, což je vlastnost některých algoritmů a jeden z nich já bych tady vlastně vám chtěl ukázat. Tak a druhá vlastně ještě taková důležitá vlastně škálovatelnost je takzvaná slabá škálovatelnost, která je vidět zase pro změnu zde a to už je výsledek právě toho s využitím naší knihovny, která právě má takový algoritmus, který je takzvaně silně i slabě škálovatelný. A ta slabá škálovatelnost je to, že vy měníte velikost úlohy od nějaké 1 miliardy po třeba 120 miliard a přitom ten čas vlastně toho řešení zůstává konstantní. Samozřejmě adekvátně přidáváte počet jader. Čili když zdvojnásobí velikost úlohy, zdvojnásobíme počet jader, ale čas zůstává konstantní. Tak, a ta knihovna tedy se jmenuje Espresso a byla právě využita, které ukážu hned následně, ve spolupráci s tou firmou Continental právě k řešení nějakých teplotních analýz ultrasonického hladinového senzoru. Konkrétně vlastně to Espresso je tedy řešič založený na nějakých doménových dekompozicích, nebo ta jeho paralelizace, které podporují jak konečné prvky, tak hraniční prvky. A jsou tam různé typy těch doménových dekompozic, které se jmenují FETI, jako Finite Element Tiering and Interconnecting,
Některé jsou vlastně jakési kombinace těch fety a nějakých DP fety, přístupů a tak dál. A je tam samozřejmě podpora jak klasických procesorů, tak i akcelerátorů, jaké jsou Mikey, GPU a podobně. Viděli jste sami, že hned ty první dva největší superpočítače na světě právě mají obrovské množství těch GPU akcelerátorů a pokud chcete efektivně využít takovéto superpočítače, tak musíte vlastně i pozměnit tu matematiku zatím, která tam je. Jo, aby se efektivně ty akcelerátory dali využít. No a pro ten postprocessing jsem zmiňoval, vlastně jsou zase jak komerční, tak nekomerční řešení, Vizit, ParaView, Ensight a podobně. Tak, tady je vlastně vidět jeden konkrétní modul vlastně Espressa, který se nazývá, který vlastně pokrývá kompletně teplotní analýzu. Jo, takže kdybyste viděli to, co je konkrétně v Ansysu, tak úplně adekvátně pro teplotní analýzu je tady i v tomto Espressu. Výhoda je, že to je vysoce paralyzované, jo, můžete to spouštět na několika tisícovek jádrech. A tady vidíte vlastně sepsáno, co všechno takový modul musí obsahovat, aby byl vůbec použitelný v té inženýrské praxi. Jo, takže musí mít transientní řešiče, samozřejmě při té teplotní analýze. Musí to obsahovat, mít podporu nelineárních řešičů. Musí tam být jak lineární, tak kvadratické ty konečné prvky. Jo, a tak dál. Dále tady musí tam být různé materiálové modely, musí tam být vlastně závislost těch okrajových podmínek i na čase, tak na té teplotě samotné, či takzvané nelineární okrajové podmínky a tak dál. Jo, takže je tam, co můžete dočíst, vlastně obrovská podpora toho, aby opravdu ten inženýr byl schopen to efektivně využít, tak to všechno tam musí být implementováno. No a tady už je ta zmíněná vlastně spolupráce s tou firmou Continental, kde vlastně bylo použito Espresso, námi vyvinuto a tady je i vidět, tady je nějaká změna ze 100 jader na nějakých 1536, co to vlastně přinese. Kdyby to bylo zase versus ta pracovní stanice klasická, tak to obecně zkrátíte tu dobu řešení z hodin na minuty. Jo. Takže to je asi takové typické. Tady ta škálovatelnost samozřejmě ještě by pokračovala dál, takže obecně, když je ještě větší ta úloha, tak to zkrátíte z měsíců na ty hodiny nebo minuty podle toho, jak velkou část toho superpočítače použijete k tomu výkonu. Takže to je ta hlavní myšlenka, jak se dá zkrátit vlastně ta analýza. Protože zase zde se měl optimalizovat některé parametry toho teplotního senzoru, čili třeba materiálové parametry, tvar a tak dál. A tím pádem zase získáte celou řadu scénářů a když těch scénářů bude několik stovek, tak vy díky tomu, když pokud máte obrovskou výpočetní kapacitu, tak můžete třeba všechny ty scénáře řešit najednou a ty výsledky mít během 3 minut a nečekat prostě na té pracovní stanici několik týdnů například. Takže tím se výrazně urychlí ten vývoj. V případě toho elektromotoru tam byly ještě rozsáhlejší ty úvoje. Tohle je trochu menší úloha. Jo, tady mám jenom slide vložený, že pokud chceme podobný modul pro strukturální mechaniku, tak samozřejmě tam ještě hlavní roli hraje kontakt více těles, takže se musí ještě implementovat tady tato záležitost té knihovny, kterou už tam taky máme. No a já jsem zmínil, že tam jsou nějaké ingredience. Jedna z nich je právě to použití té metody rozložení oblasti. Tak jenom co to je pro ty z vás, co to neznají, tak prosím vás, máme několik typů takových základních té metody rozložení oblasti. První z nich je zde, představte si takovýto nosník, který je vetknutý ve stěně a zatížený nějakou silou a tady je vlastně vygenerovaná konečně prvková síť. No a vy, když to chcete paralyzovat, takovouto úlohu, tak ji můžete, tak jak to vidíte zde, rozřezat na několik samostatných oblastí, zvaných subdomén a vlastně řešit nějakou dílčí úlohu, na každé té subdoméně zvlášť a pak to nějakým způsobem hodně slepit dohromady. Takže to je první případ, to je ta metoda, kterou jsem tady zmiňoval, Finite Element Tearing and Interconnecting. Další z metod je FETIDP, ta vlastně používá to, že to rozřeže jenom částečně. Ten důvod je, že zde vzniká problém, že tady tato subdoména, která je vetknutá, tak by tu matici, kterou z ní dostaneme po nějakém sestavení z těch konečných prvků, tu matici systému, tak ona by byla regulární tady v tomhle případě. Když to v těchto případech, protože tam nejsou ty okrajové podmínky, tak by to bylo singulární. Takže se řeší takováto metoda. No a poslední je ještě varianta, vlastně takzvaná total fetiže,
vy ještě vezmete a i tyto vetknutí zrealizujete pomocí tzv. Lagrangeových multiplikátorů. Ty Lagrangeové multiplikátory vám umožňují odstraňovat různé omezení, které tam v těch úlohách máte, a vlastně interpretují se nějaké síly, které působí na tom rozhraní, které to právě slepují dohromady, nebo případně řeší to vetknutí a tak dále. No a pak jsou, jak jsem zmínil, ještě metody založené na těch hraničních prvcích, to znamená, tu informaci celou máte jenom na hranici, jo, takže tam jsou taky implementovány. No a pak můžete udělat ještě nějakou hierarchickou metodu, že vlastně vezmete a tu oblast nejdříve rozdělíte na klastry a pak každý klaster na subdomény. No a to je vidět, že to jde nejenom pro akademické úlohy, jo, ta hierarchizace tady těchto metod, ale jde to i pro zcela reálné geometrie, tak jak to vidíte zde. Tady vidíte to rozdělení, ten rozpad na těch klastry, a v každém klastru tady vidíte, že ještě je rozpad na ty subdomény. Takže opravdu to hierarchické dělení jde velice krásně generovat. A tak, tady jsou nějaké detaily matematické, jak to vynechal. Jde o to, že různé metody mají různý počet takzvaných tuhých pohybů a to potom ovlivňuje, kolik ta matice systémová má potom nulových vlastních čísel. Tady jenom pro zajímavost, takhle vypadá zapsán maticově vlastně ten problém v případě třeba lineární elasticity nebo toho tepla, toho teplotní analýzy. Tady vidíte, že ta matice vlastně toho systému, ona se stává z nějakých dílčích částí K1, K2, K3, K4, ona je takzvaná diagonálně nebo blokově diagonální a to vám umožňuje nádhernou paralizaci, protože vy můžete každý vlastně, když dostanete nějaké malé systémy dílčí s těmi maticemi K1 až K4 a ty můžete řešit zcela nezávisle. A potom tam budete mít skrz tady ty matice, kterým se říká matice lepení, které jsou z nějakých podmínek lepení, které to vlastně ty dílčí úlohy nebo dílčí řešení zase vyskládají dohromady, tak to jsou tady tyto bloky. Tak, já to nebudu chodit od těch detailů, kdyby někdo měl zájem, tak můžeme o přestávce. A další z těch ingrediencí je takzvaný pipelining. Prosím vás, já to tady ukážu na nějaké iterační metodě, ale ono se to týká jakéhokoliv algoritmu, kde mám nějaké maticové násobení, mám tam nějaké skalární součiny a mám tam nějaké třeba výpočty norem a podobně. Zase jde o to, že v každém z tom algoritmu se dají určit operace, které se dají rozdělit do třech skupin podle toho, jak moc se komunikuje. Ty červené, když se na to podíváte, tak to jsou obyčejné skalární součiny, kde byste řekli, jako v případě sekvenčního algoritmu, že to vlastně nemůže zabírat žádný čas, že to nemůže být žádný problém. Ale je to problém v okamžiku, kdy každý, zase to B a X jsou vektory a je matice, kdy to B a X 0 jsou vektory, které jsou distribuované na desítky tisíc různých jader. Takže vy nemáte, jo, takže vy to máte rozsekané ten vektor na 10 000 částí a každá část je na jiném jádře. Takže v ten okamžik udělat jenom tady tenhle obyčejný skalární součin znamená obrovské množství komunikace. V případě násobení matice vektor, tak třeba u těch domenových dekompozic, tam je se jenom řeší nějaké vlastně sousední záležitosti, čili je to takzvané semilokální, jo, to, ta komunikace. Čili není tak výrazná, není to tak globální. No a poslední je lokální, že teda vlastně se komunikuje, že žádná komunikace v principu není. Jo, tož je tady v těchto případech, kdy se třeba sčítají dva vektory, jo, nebo násobí vektor nějakým skalárem. No a ten princip je, co s tím udělat, je, že tak použít vlastně takzvané dvě techniky, voiding a hiding, čili vynechání komunikace a schování komunikace. To vynechání vlastně se realizuje tak, že tady ty globální ty příkazy, které vlastně obsahují tu globální komunikaci, se snažím vlastně dát k sobě. A já hned přepnu na druhou stranu. Tady vidíte, že původně byly tady nějaké tři části s globálními komunikacemi, tady už jsou jenom dvě, jedna a druhá, jsou ty hnědé čáry. Jo? No a pak druhá je schování komunikace, to znamená, že já tu globální komunikaci schovám za násobení matice krát vektor. To je celý vlastně ten trik, který tam je. Takže procesory vlastně počítají matice krát vektor, mají co počítat a mezi tím současně se komunikuje. Tak. A když ani to není ještě dostačující, protože tady je vidět, když se použije nějaká ta FETI metoda teda s tím pipelinováním a bez pipelinování, čili žlutá je s pipelinou, šedá je bez,
tak vlastně to zrychlení, tady je čas vlastně jedné iterace v závislosti na počtu subdomén, tak to zrychlení je velice malé. To opravdu, to stažení toho času, aby to bylo vlastně nezávislé na počtu těch subdomén, tak to se docílí až pomocí vlastně opravdu toho, že se tam vyskytuje nějaká matice hrubého problému, která se opravdu spočítá její inverze na tvrdo. Čili opravdu se vyčíslí explicitně ta inverze, což se kdysi tomu snažilo maximálně vyhýbat, ale v čase tady těchto masivně paralelních úloh a využití té akcelerace, to naopak je vhodné, když vlastně my takovéto objekty opravdu vyčíslíme explicitně, protože oni jsou často velice husté a právě ideální pro počítání na těch grafických kartách. Tak. Jak jsme slyšeli, vlastně sami Sierra jako jsou plné tady těchto grafických kart, čili pokud je chceme využít, tak musí proběhnout nějaká takzvaná denzifikace nebo respektive převedení těch řídkých operací na husté operace, operace s hustými maticemi. Jo, a tady to je to, co jsem vlastně zmiňoval, že například, když je tady ten součin matice krát vektor, tak se to může řešit teda po staru třeba, že se provede nějaká Cholesského faktorizace a v každé té iteraci se to vlastně řeší nějaká dopředná a zpětná eliminace. A nebo se to udělá tak, že se opravdu vlastně napočítá natvrdo ta matice, nebo se sestaví natvrdo ta matice A jako hustá a rozdělí se na nějaké bloky, využijou se ty grafické akcelerátory a pak ty grafické karty opravdu ty výpočty zrychlí. Ale zase nebudu zabíhat do detailu a poslední vlastně z těch ingrediencí, vy totiž dost často dostáváte ty úlohy od těch inženýrů, tak je problém v tom, že oni jsou v jednom souboru. A ten soubor třeba pro tady takovouto geometrii má 142 GB. Takže když chcete načíst takovýto soubor, tak kdybyste to řešili jenom na 8 vlastně těch jádrech, tak se dostanete na nějakých 172 sekund. Když to chceme opravdu masivně paralelně, vidíte tady konce to škálování z 500 jader se dostanete na nějakých 13 sekund. Takže i tak obrovskou geometrii můžete načíst velice efektivně. A poslední vlastně ingredience je mít nějaké grafické rozhraní a nějakou vlastně možnost to volat vzdáleně, protože samozřejmě ti inženýři se nechcou zabývat tím HPC a jak to vlastně konkrétně tam spouštět a implementovat. Oni prostě chcou mít nějaké jednoduché webové rozhraní, kde jenom prostě natáhnou ten svůj soubor nějakým si způsobem a kliknou na solve a dostanou výsledek. Takže tohle je řešení, ta služba existuje, byla vyvinuta služba HPC as a Service, která právě umožňuje to vzdálené spouštění u nás na superpočítači Salamo nebo Anselm. A tady je nějaké si schéma toho spouštění. Původně tady mám jiný obrázky, protože to bylo původně vyvinuto v rámci spolupráce s dánskou firmou DHI, která se zabývá modelováním povodní a vše, co s tím souvisí. No, a tady jsou nějaké vlastně základní vlastnosti tady té služby HPC as a Service. Jo? Takže poskytnout vlastně ty HPC klastry nebo tu kapacitu jako službu těm klientům a tak dále. Takže děkuji za pozornost. No, ale tady jsem právě udemonstroval, že prostě, když se použijí třeba některé vhodné techniky, jako jsou ty doménové dekompozice, tak tam můžete jít vlastně na miliardové úlohy a škáluje to prostě do stovek tisíc jader. Jo, takže ještě jednou, to jde spíš o tu implementaci, která je vlastně udělána jak třeba v konsolu, kde když chcete vlastně jít a vlastně spustit ten výpočet na více než jeden uzel, tak už to přes jeden uzel neškáluje. Prostě to škáluje jenom v rámci jednoho uzlu a konec. Jo, takže je to opravdu o té implementaci. Je to z důvodu robustnosti se používá ten přímý řešič, protože pak tam můžete mít, ta matice obecně může být hodně špatně podmíněná. A čím je hůře podmíněná, tím hůře zabírají iterační řešiče, které právě tu škálovatelnost nějakým způsobem umožňují. Takže oni, aby se vyhli nějakým problémům a nepřesnostem, tak všechno řeší těmi přímými řešiči, což má za následek omezenost, protože tím přímým řešičem může jít do několika milionů neznámých, ale ne víc.